tři pohledy, nebo dopředu dokonce 4. Zaprvé zareagovat včas, jakoby ten moment, ten okamžik, kdy reaguju na nějakou společenskou situaci, je strašně důležitý a prostě bohužel se může stát, že teda se na nějaký záměr přijde pozdě a už se prostě nedá nic dělat. A asi nemá smysl chodit prostě do prohraných bitev, ale tam, kde se prostě podaří nějaký záměr zachytit včas, že je možný podniknout určitý kroky, tak prostě jakoby reagovat okamžitě. Takže ten moment toho, kdy ještě to rozhodnutí nepadlo. Za druhé, podle naší zkušenosti je strašně důležité vyhmátnout ten jednoduchý požadavek, nad kterým se potom jakoby dokážou shromáždit podporovatelé a další lidi. Myslím si, že to odpovídá tomu, co říkala kolegyně z Kloutovic. To znamená, tam, kde jakoby ten názor je moc složitý a jsou tam různý věci ve hře, tak se strašně obtížně shromažďuje a koncentruje nějaká ta občanská aktivita. Tam, kde ten požadavek je jednoduchý, nevykácet les, vybudovat hřiště, tak tam jakoby je daleko jednodušší získat ty podporovatele. Třetí aspekt, padlo to tady už několikrát, jsou to ty média. Podle naší zkušenosti se ten postoj médií výrazně změnil. Jako v době před nějakýma pěti lety bylo prostě obtížné do médií dostat řadu kauz. V současné době jako máme pocit, že ty média prostě jdou po těch kauzách, jsou schopní jakoby i částečně sami zpracovat. I když samozřejmě přiznejme si, že teda novináři jsou velmi často líní a když to dostanou na tom stříbrném podpoře, můžou to rovnou podnose a můžou to rovnou prezentovat, tak je to samozřejmě pro ně daleko jednodušší. Ale nebát se prostě jakoby ty média vyhledávat a věřím, že se prostě podaří najít médium, který se toho tématu chopí. A jeden bonusový postřeh, nenechat se těma věcma, neutopit se v nich. Jako velmi často se setkáváme s tím, když někdo zvedne nějaký téma, teď naráží na ty potíže, setkává se s tím odporem, je na něj útočeno, je skandalizovaný, tak buď to jakoby z toho jakoby se totálně skončí v nějaké frustraci, a nebo naopak se prostě v tom tématu utopí a nakonec zjistí, že je v tom úplně sám, protože to téma prostě už třeba nejde nějakým způsobem řešit a on zůstane s tím jakoby psychickým problémem nedořešeného problému. Takže jakoby velký apel je neutopit se, je dobré bojovat za dobré věci, ale je důležité se v nich neutopit. Tak, vyčerpali jsme čas, který byl určen na jakoby tu formálnější část, takže já bych vás